Ahoj. Určitě vás to už tak doma moc nebaví, jak všechny nás ostatní. Teď mě napadlo, že bychom si mohli vyzkoušet na odlehčení poskládat něco z papíru. Mohli bychom si poskládat tulipán, který už jsem učila skládat spoustu dětí ve družině. A ti, co to umí, tak si to akorát zopakují. Tak, pojďme na to. Budeme potřebovat papír. Barevný si nějaký nachystejte nejlépe. A uděláme si čtverec krásný. Snažíme se, aby jsme měli všechny strany stejné. Tak, mám čtverec. Tak. Přehneme na půl. Tak. Tady máme jedno přeložení takhle. Tak si uděláme i na druhou stranu. Tak, že máme. Tak, teď si papír, zase ten čtverec, přehneme na půl. Vznikne nám obdélník. A teď, co potřebujeme? Musíme schovat tady ten vzniklý trojúhelník dovnitř. Tak. Jedna strana. A to samé uděláme i na druhé straně. Tak, teď máme takový trojúhelník. Vždycky se snažíme, aby jsme měli otevřenou stranu k sobě. Vezmeme rožky a ohneme nahoru. Uděláme to i na druhé straně. Otočíme. A zase. Tak. Pořád máme otevřenou stranu dole. Jak to takhle máme, tak vezmeme jeden rožek, druhý rožek k sobě, chytíme si a vezmeme i z protější strany druhé rožky a chytneme si. Tak. Takže otevřené strany jsou tady. Tak, máme tulipán skoro hotový. Vezmeme jednu stranu. Snažíme se, aby jsme to měli přes půlku. Druhou. Tak a co teď? Zkusíme zapasovat ty trojúhelníčky, co jsme si ohli do sebe. Tak. Točíme. Na druhé straně. Ohneme zase přes půlku. A zapasujeme dovnitř. Tak. Tak, jak to takhle máme, tak si chytneme palečkama za ty, co jsme si ohli dovnitř. Máme to takhle nachystané a budeme foukat. Dírku máme dole a teď do toho foukneme. Tulipán nafoukl a my okvětní lístky takhle pomaličku ohneme. Některé nám trošku nejdou, pomůžeme si a máme tulipán.